Dobrý, tak jsme online. Já tady sedím s panem profesorem Reinušem, který je vlastně publicista, vysokoškolský pedagog. Můžete ho znát z mnoha přednášek, jako je například Vyšehradské fórum, že? Jmenuje se to tak? Ano. Vlastně jeho nejznámější knížka Finanční trhy, tu budou znát hlavně studenti ekonomických fakult, kde vlastně, pokud nebudete znát, nebudete chápat některé souvislosti, které tady budeme řešit, tak případně si můžete knížku pana profesora sehnat. Jmenuje se Finanční trhy, potom ji, když tak na závěr ještě ukážeme a pan profesor vám k tomu něco řekne. Mě určitě znáte, respektive ti, co sledují náš kanál pravidelně, tak určitě víte, kdo jsem. Ti, co mě znáte, tak se jmenuji Jaroslav Jarolím a jsem šéfredaktor Kryptomagazínu. Co budeme s profesorem řešit? Několik vlastně základních okruhů budeme mít, které jsou potom ještě rozdělené na několik menších témat. Ten prvním okruhem je globální ekonomika, pak je makroekonomický vývoj ve Spojených státech, následně se vydáme na to eurozóny, tedy podíváme se na makroekonomický vývoj v eurozóně a naposled si necháme tu zemsko, tedy makroekonomický vývoj v České republice. Tak jo, my tady začneme, nebudeme to teda nějak protahovat, začneme tou globální ekonomikou, co si myslíte, pane profesore, o globální situaci, pak se vydáme do těch Já bych si dovolil říct asi tolik. Narodili jste se všichni ve špatné době, protože momentálně přecházíme do velice problematické doby a já bych ji nazval, že se jedná z ekonomického hlediska o takzvaný proces deglobalizace. Já si dovolím tady toto trošku vysvětlit. Ekonomika se samozřejmě nějakým způsobem vyvíjí, musím jenom říct, že nedílnou součástí ekonomiky je finanční systém a jeho subsystémem, tím nejdůležitějším jsou finanční trhy. Ono to spolu souvisí. Já nejsem vyloženě makroekonom, zabývám se spíše těmi finančními záležitostmi a právě z tohoto hlediska musím tady o tomto pohovořit. Podívejte se, když na světě všechno funguje, no tak tím pádem dochází k tomu, že se v podstatě spolupracuje mezi státy, mezi firmami a tak dále. Dnešní svět je strašně moc rozdělený, protože svět je rozdělený na velké a silné, kteří utlačují ty malé a slabé a bohatí utlačují chudé. A to je prostě, ať už to vezmeme z hlediska státu, z hlediska rodiny, z hlediska firem, to prostě platí. Když ovšem ekonomika funguje a ekonomika může fungovat jenom na jednom základním principu, na základě nedotknutelnosti soukromého vlastnictví a na základě toho, že je dobrá legislativa, že soudy fungují a že si ekonomické subjekty, samozřejmě včetně lidí, že všichni jsou schopni dovolat se práva. Pokud tomu tak je, tak si nikdo nedělá schválnosti a smlouvy platí. Tato doba víceméně už je právě obrácená a já musím říct, o co se jedná. Vždycky jsme hovořili asi 20 let zpátky o procesu globalizace. Ten proces globalizace, ten je velice významný. Na základě liberalizace ekonomiky, na základě vcelku dobré spolupráce a hlavně rozvoje výpočetní techniky došlo k tomu, že hlavně velké nadnárodní koncerny byly schopny, jak se říká, z hlediska úspor nákladů, převádět svoji výrobu do zemí, které byly méně rozvinuté. To znamená, týkalo se to tedy Číny, týkalo se to tedy východní Asie, celkem týkalo se to Jižní Ameriky, Afriky a tak dále. Toto fungovalo. To znamená, oni tam převáděli výrobu a tím, že tam převáděli výrobu, protože tam byla levná pracovní síla, no tak tím pádem tam také museli dát, jak se říká, jakousi vzdělanost. Protože ti lidé, kteří obsluhovali ty moderní stroje, to nemohli být, já nevím, černoši někde z džungle. To museli být lidé, kteří prošli nějakými kurzy a byli aspoň teda inteligentní a byli vzdělaní, aby tu techniku mohli ovládat. Takže to tomu světu v této oblasti velice, velice silně pomohlo. A ta doba právě nedávno skončila. Ale mohl byste nějak stručně vysvětlit tu deglobalizaci? Velmi jako stručně. Ano, ta deglobalizace je, asi v to je, spočívá tady v tomto. Ty velké nadnárodní multinacionální korporace byly někdy tak silné, že jejich obrat víceméně mohl
mohl překonat třeba i HDP menších zemí. To znamená, že oni, když do toho státu přišli, tak ta vláda jim svým způsobem začala sloužit. To znamená, zákony a tak dále se dělali podle toho, aby ty velké firmy z té země neodešly. Takže oni si začali svým způsobem, jak se říká, diktovat. Druhá věc je teda potom tedy ta, že v poslední době došlo, a teď pozor tady k tomuto, k řadě různých konfliktů. To, že máme konflikty dneska, kousek, který víceméně v Evropě a tak dále, to vy všichni víte. A není to pro ekonomiku jako světovou ekonomiku vůbec dobré a těch konfliktů je tady a rozporů samozřejmě daleko, daleko více. Říká se, že ta globalizace skončila, že její vrchol byl asi v roce 2017, tak zhruba samozřejmě. Ale když si státy začnou dělat schválnosti a mezi námi oni si ty schválnosti dělají, studenti vždycky říkají, že žijeme v době míru, nebo respektive žili jsme v době míru, nežili jsme v době míru. Mír sice byl z hlediska, dá se říkat, toho prvotního pohledu, ale ty státy spolu už dávno válčí, to znamená jinými slovy. Spojené státy třeba s Čínou, že to už bylo dlouho. Ano, je to měnové války. Ano, měnové války. Nejprve to začalo tím, že všichni začali oslabovat vlastní měnu, aby podpořili vlastní export. Druhá věc byla potom to, že si začali dělat embarga, začali si, já nevím, zabavovat majetek jednotlivým firmám, zmrazovat a tak dále. Zakazovala se firmám, dá se věci někam vyvážet, někde dovážet, spolupracovat a tak dále. No, když se tak na to podíváte, tak to skončilo dneska dírou v jednom velice významném, tedy říkám, plynovodu a tak dále, což už je v podstatě de facto extrém. A já chci právě upozornit, že na to, že dochází teď k tomu, že tedy došlo k velkému konfliktu a ty řetězce dodavatelské, ty logistické řetězce se narušily. Najednou chyběly čipy, najednou chyběly jiné dodávky, obchod začal kolabovat, vyráběla se auta, která se dávala na sklad, na letištní plochy a tak dále, nebylo možné je dokompletovat. A najednou všechny státy začaly stahovat tu svou výrobu, kterou měli venku, tak začaly ji stahovat, jak se říká, do svých vlastních zemí, což znamenalo obrovské, obrovské politické problémy a samozřejmě také více náklady. To teďka třeba dělají vlastně Spojené státy, že se snaží výrobu čipů. Ano, ale tady ve Spojených státech je to potom ještě trošku jinačí. Jak jste, pane inženýre, říkal, že se budeme věnovat makroekonomice a vývoji ve Spojených státech amerických, tak já to tam řeknu. Takže tím pádem jsme se vlastně dostali do té doby deglobalizace a ta deglobalizace ta nás bude velice bolet a bude trvat poměrně. Takže si myslíte, že to bude nějaký soustav, že to bude soustavný trend teďka? To bude teď soustavný trend a podle mého názoru ta minimálně jedna generace to velice silně odnese. Takže ono se o tom mluví, jako kdyby to bylo spíš něco jako krátkodobýho. To není většinou krátkodobá záležitost. Víte, když si hrajete, já nevím, s nějakým podnikem nebo s nějakou firmou, tak je to krátkodobá záležitost. Ale když si hrajete s ekonomikou, respektive s ekonomikou nadnárodních společenství, tak to je něco jako když, prosím vás, pěkně rozplačujete nějakou zámořskou loď a když než ji rozjedete, tak to trvá třeba 20 kilometrů, než rozšoupnete a když vidíte v dálce ostrov, tak musíte začít včas brzdit, abyste tu loď zastavili. To je v podstatě, dá si říct, to je časově náročný a taky nákladově náročný velice vážný program. Takže s ekonomikou si hrát nikdo nesmí. A ekonomiku můžete lehce vykolejit, ale velice těžce ji zase uvedete na ten správný orbit. Už asi teda přejdeme k tomu makroekonomickému vývoji ve Spojených státech a v tomhletom okruhu je moje první otázka, měnová politika federální rezervního systému. Měnová politika je... Jestli bude jejich boj s inflací úspěšný, co si o tom myslíte? Boj s inflací může být vždycky úspěšný. Víte, tam to není vůbec žádný problém. Problém je to jen, kdo to odnese. Ano, a když bojujete proti inflaci, tak to nikdy neodnesou dlužníci. Vždycky to odnesou ti poctiví, kteří prostě si spořili. A když se na to podíváte dneska, celý život si spoříte na důchod a najednou vám přijde inflace zrovna, když máte jít do toho důchodu. Celý život si tam dáváte peníze, za které si už nic nekoupíte a tak dál. Takže toto je, prosím vás, pěkně tady tohle. Já chci upozornit, dneska, víte, se hovoří o boji proti inflaci, ale buďte úplně klidní. Mnohým ekonomickým subjektům, zejména státům, ta inflace vyhovuje. Když se vám ukážu, jaké se nasekaly obrovské dluhy, to znamená, toto v podstatě tedy znamená, že ty dluhy se nějakým způsobem musí umořit. A ty dluhy se už nikdy neumoří jinak, než tím, než je zlikvidujete. A můžete zlikvidovat jak? No, pouze v podstatě inflací. Podívejte se na zadluženost světa. Tady na základě tohoto obrázku,
tedy ukazují, já mám pořadí veřejných dluhů vůči HDP nejzadluženějších zemí světa. Mám už čísla nová a podívejte se na to. Tady mám pořadí, že to je na přeskáčku, na to se nedívejte, třeba Fajerské ostrovy, tam nemá smysl dávat, že ano. Ale když se podíváte, je 23 zemí na světě, které mají veřejný dluh větší, než je jejich roční HDP. Ano. Podívejte se na to. První je Japonsko a mezi náma Spojené státy americké už jsou na 11. místě. A když se podíváte ještě loni, tady všechny tyto státy, tady to kleslo od roku 2020, do roku 2001 to kleslo, ale Spojené státy narostly. Obrovské zbrojení, obrovské vyjazování peněz a tak dále. To znamená, dneska už nikdo ve Spojených státech nepřemýšlí na tom, že by ty dluhy jakýmkoliv způsobem splatil. No právě tam je velký rozpor mezi tou měnovou politikou a tím fiskálem, že ano, že vlastně ta vláda si přeje úplně něco jiného a tím pádem věříte tomu federálnímu rezervnímu systému, že federální opravdu... rezervní systém je relativně nezávislý. Tam Amerika má jednu velkou výhodu. Za prvé to tedy první ekonomika na světě, co se týká tady síly, mají taky silnou armádu mezi náma, což tady v tomto také, v tomto kontextu je velice důležité. No a na druhé straně celá Amerika, to když potom budu hovořit o Evropské unii, tak celá Amerika má dolar a má víceméně tu politiku, dá se říct, fiskální i monetární, jak se říká, centralizovanou. A já chci právě upozornit na jednu věc. Vláda Ameriky, ta prostě vyjazuje peníze momentálně po bilionech dolarů a je to úplně jedno. A co se týká federálního rezervního systému, tedy Fedu, tak ten teď začal, když vylezla inflace, tak začal proti tomu bojovat. Takže tím pádem tam také netvrdím, že je nějaký, bych řekl přímo, jak se říká, hlubší spolupráce mezi vládou a mezi centrální bankou. Ale je tam jedna velká věc. Dolar je celosvětová měna. Ten dolar je potřeba na cokoliv. Dolar je potřeba na komoditních trzích, dolar se obchoduje na burzách, cenných papírů, dluhopisů, dolar se používá pro devizové rezervy jednotlivých zemí. Ale ten dolar začíná pomalu také ustupovat, takže můžeme to napětí ve světě, které momentálně existuje, to je také boj o záchranu dolaru jako nejvýznamnější světové měny. A to je právě ten vztah mezi dolarem, mezi Amerikou, mezi Čínou, mezi Amerikou, mezi jinými státy a tak dále. A nemyslete si, oni ty vztahy mezi Amerikou a Evropskou unii nejsou tak hlubiči, jak to někdy vypadá. No? To znamená, já chci upozornit na to, že nejvíce momentálně je dolar zastoupen v těch devizových rezervách jednotlivých zemí. Je to podle posledních čísel asi 55%. A pak nad 20% už je euro, i když to euro momentálně vypadá velice mizerně. No a potom jsou to ty další státy, což je teda, řekněme, japonský jen, jde tam momentálně čínský renminbi a tak dále a těch měn je potom ještě více. V každém případě dolar je momentálně na sestupném orbitě a mnohé tlaky takto vypadají. Já bych chtěl upozornit na jednu takovou velice, velice významnou věc. Podívejte se. My se musíme podívat na některé moc zajímavé věci. Když se podíváme na to, vždycky, teď se hovoří o vývoji úrokových sazeb. A všichni říkají, musíme zvednout úrokové sazby, musíme bojovat proti inflaci. Já upozorňuji všechny posluchače, že ono to s těmi úrokovými sazbami není tak jednoduché, jak si to ti lajci, kteří to tam vstekají na těch jednotlivých serverech a píšou své názory, jak to tam prezentují, to je úplná pitomost. Úrokové sazby, to je jedna z největších zbraní, to je zbraň hromadného ničení centrálních bank. Ty úrokové sazby nemají vliv jenom na inflaci. Ty úrokové sazby mají, prosím vás, pěkně vliv na investice. Ty úrokové sazby mají vliv na export, mají úrokové sazby mají na vliv síly domácí měny a tak dále a tak dále. To není jednoduchá záležitost. Bojujete proti inflaci, zvednete úrokové sazby, oslabí vám domácí měna, tím podpoříte export, ale zase, se, jak si říká, to je jedna věc, ale zase, když vám oslabí domácí měna, tak to zase sníží koupěschopnou poptávku obyvatelstva, to má velký význam. Když máte vysoké úrokové sazby, zarazíte investice. Klasická teorie úroku říká, že se nebude investovat. A když se nebude investovat, tak vám to zase, ekonomika má vždycky dosah nějaký časový, za pár let se vám to projeví negativně v tom, že vám zaostane průmysl. Ano, zaostanou vám vlastně podniky, nebudou modernizované, nebudou vyrábět a tak dále. Takže vždycky s úrokovými sazbami se musí jednat velice, velice opatrně. Jaké je vlastně zpoždění mezi tím efektem?
No tam je zpoždění zase setrvačnost. Ano? Dneska úrokové sazby, podívejte se. Toto je vývoj hlavní úrokové sazby Fedu od roku 2007. Otázka zní, kolik má být úroková sazba? A otázka, co je to úroková sazba? Úroková sazba, to je prosím vás pěkně nic. Když řeknu úroková sazba je tolik procent, tak prosím vás, můžete říct, že jsem se zbláznil. Já musím definovat, o jakou úrokovou sazbu se jedná. Že máme hierarchii úrokových sazeb. No. Většinou se mluví o ty základní. No. Základní úrokové sazby, to jsou sazby centrálních bank. Pozor na to. Třeba Česká republika, až se k tomu dostanu, má několik úrokových sazeb a jenom jedna je základní. Jiné státy, centrální banky vyhlašují úrokové sazby. Amerika má hlavní úrokovou sazbu na federální fondy. Jak to má být veliké? No podívejte se. Když to ještě došlo do roku před rokem 2010, tak úroková sazba tady, to byl Bernanke, který zvedl na 5,25. V roce 2007 zhruba. Asi 2007. Ono to v podstatě reagovalo na jednu věc. Ono to reagovalo na ten obrovský pokles akcí na Nasdaqu v roce 2000, kdy praskla spekulativní bublina technologická a Alan Greenspan snížil úrokové sazby. Snížení úrokových sazeb potom způsobilo... To myslíte ještě rok 2000 vlastně? To myslím tím na rok 2000. Zájemci to najdou v té moje modré Biblii, co vám potom na závěr ukážu. A já chci upozornit, že potom došlo tedy k tomu, že právě v důsledku tady tohoto se snížily úrokové sazby, rozjel se ten obrovský, dá se říct, hypoteční boom, který se potom zarazil zvednutím úrokových sazeb na těch 5,25 a to vidíte tady. Jenomže ten Bernanke to udělal příliš rychle. To znamená, najednou se podívejte, přišla krize v roce 2008 a ta Amerika z 5,25 to srazila prakticky na žádná celá 25. A dívejte se na to, drželi to tam až do roku 2016, což bylo něco strašného, neobvyklého, to ještě nikdy v životě nebylo. Centrální banka má se za to, že může reagovat tehdy a může pomoci ekonomice a může regulovat, jestliže úrokové sazby může uvolnit aspoň o 2%. To znamená, když potom ta centrální banka má úrokovou sazbu hlavně na nějakých 0,25% nebo 0,5%, tak ta centrální banka je prakticky k ničemu. Protože ona tu svoji hlavní zbraň má. Ano, ona kanon má ten polštář. Ano, kanon má, ale došly i ráboje. A to je to nejhorší. To znamená, za Trumpa se potom začaly ty úrokové sazby rádoby zvedat, ale on si potom vyměnil a přesvědčil Fed, že to maličko snížil, aby podpořil ekonomiku. Jenomže potom, tady v roce 2020, přišla opět tvrdá rána a ten Fed, aby zachránil ekonomiku, tak to vrátil zpátky. A teprve teď, od roku 2022, je další pokus ty úrokové sazby zvednout a teď je Amerika, ještě jsem si to dával do pořádku pro tuto přednášku, na 4,5%. Ty 4,5% za normálních okolností považuji za normální sazbu, kterou může, dá se říci, centrální banka nasadit. My si musíme uvědomit, že centrální banka nasazuje základní úrokovou sazbu, potom to se promítá do mezibankovních úrokových sazeb, ano, ty mezibankovní úrokové sazby jsou podobné. Potom další vyšší sazby jsou primary sazby, to jsou ty sazby, co banky nasazují pro svých VIP klientům, a vy, když půjdete do banky, dostanete market rate sazbu, neboli tržní. A když máte tady 4,5% sazbu centrální banky, tak vám ta banka půjčí třeba za 9, za 10. A to už je hodně. Takže já tvrdím, že tady ty úrokové sazby centrálních bank by neměly, kdyby si měly tak pohybovat podle mého názoru od 2 do maximálně 4,5, možná 5% v případě. Krátkodobě možná i výš, ale jenom krátkodobě. Takže si myslíte, že by už Fed neměl pokračovat v těch svých restrikcích? Fed zatím momentálně provedl tady toto opatření a to opatření v podstatě způsobilo, že ta zvedání inflace se momentálně zastavilo. Jenomže problém je prosím vás pěkně jeden, ano. To chci říct si asi takto. Inflaci rozlišujeme poptávkou taženou a náklady tlačenou. Poptávkou taženou inflaci to zarazí. To znamená, když vás zvednete úrokové sazby, tak se zvednou hypoteční úvěry jsou drahé, nikdo nechce nemovitosti, vznikne převisna. A to je to, co jsme viděli po roce 2000, co vlastně se tedy víceméně dělo. To znamená, ty nemovitosti, dá se říct, tedy se přestanou poptávat, nemovitosti je hodně, že a tak dále. To znamená, a to nejsou jenom nemovitosti, takže tím pádem tedy dá se říci, poptávka se sníží a ceny padnou také dolů. Ale druhá věc je ta, že tato krize, kterou máme momentálně, je zapříčiněna ještě něčím jiným. A to je v podstatě tady těmi konflikty, které jsou. A je to zvyšováním energetických vstupů do výroby.
do společnosti, do ekonomiky. A prosím vás pěkně, jestliže zvednete o 100-200% energetické vstupy, tak tady je toto, ta poptávka tažená inflace je proti tomu směšná. Takže de facto říkáte, že větší část té inflace je tvořena na tom nabídkově. Momentálně větší část inflace je tvořena tedy těmi zvýšenými náklady, ano. Takže je nabídková zvětší část. Nabídková. Já ještě chci upozornit na jednu důležitou věc. Tady toto snižování úrokových sazeb na úroveň nuly, po případě dokonce pod nuly, je škodlivé ještě v jedné obrovské věci. Prosím vás pěkně, když si představíte tady ministerského předsedu, kdokoliv z vás, může být ministerský předseda, má dluh 1 bilion dolarů a úrokové sazby jsou na 4%. Jestliže centrální banka sníží 4% na 2%, tak on se může zadlužit na 2 biliony a náklady jsou stále stejné. Jestliže centrální banka sníží 2% na 1%, tak on může zase zdvojnásobit. A tak to může jít až do nekonečna až k té nule. A to se právě stalo. Znamená, ty státy jsou dneska zadlužené právě tady tím šíleným způsobem, jak jsem vám ukázal. A je to opět tedy tahle ta tabulka, kde chci upozornit, že momentálně Japonci mají 263% HDP. Pozor, tam je trošku výjimka v tom, že to japonský dluh je držen japonskými subjekty, hlavně penzijními fondy. Ale potom, když se podíváte, dívejte se na to, Řecko, Itálie, Portugalsko, Španělsko, Francie, Belgie, Kypr, to jsou všechno státy eurozóny. To znamená, aby bylo jasno, až přejdu za chvilku k eurozóně, tak to bude ještě horší než v té Americe. Takže já chci upozornit, že jestliže si někdo myslí, že tady toto se splatí, tak na tom, jak si říká, to se nesplatí. Dá se říci, že toto jsou data za rok 2021 a dívejte se, že Česká republika je zadlužena pouze 42%. To znamená, aby bylo úplně jasno, tady ty všechny keci o tom, kdo jak zadlužil tuto republiku, podívejte se na čísla. Ta Česká republika zatím zadlužena nebyla, ale zdá se mi, že to začínáme velice silně dohánět. Ještě, když se vrátíme k těm úrokovým sazbám, co si myslíte o té rychlosti toho růstu těch úrokových sazb? No to je právě to nejhorší. To se ještě nikdy nestalo za posledních 50 let, že by tak rychle ty úrokové sazby. To je právě to nejhorší. Já chci upozornit na velice důležitou věc. Ty centrální banky, to jsou velice významné instituce, významné instituce, které musí budit důvěru. To jsou instituce, kterým musí, jak se říká, státy ne podléhat, ale spolupracovat. Podniky musí věřit, lidé musí věřit. To znamená, že než centrální banka udělá nějakou velkou změnu, tak by měla dopředu o svých záměrech, jak se říká, informovat. Co se stane, když vy uvěříte, že centrální banka nebude zvedat úrokové sazby, vezmete si hypoteční úvěr a oni vám to pak napálí ty sazby na dvojnásobek. Jak vám vyprší fixace a přijdete na variabilní úročení, tak se zhroutíte. To znamená, to je otázka domácnosti a tak dále. Podraz na lidi, podraz na firmy a tak dále. A ještě jedna věc. Když jsou strašně nízké úrokové sazby, tak se investuje do čehokoliv. Vy vlastně nešetříte, vy koupíte cokoliv. A podniky také investují i do ztrátových podniků, které jim nic prakticky nenesou. To znamená, management si nahrabe, vlády si nahrabou, všichni jsou spokojení. To souvisí právě s těma zombie firmama. Ano, a tím vznikají zombie firmy, které v podstatě jsou firmy, které nemůžou bez nějakých dotací a podobně vůbec fungovat. Bez nějakého soustavného dluhu. To znamená, že ty nízké úrokové sazby, téměř případně záporné, a ty záporné byly Švýcarsko, Švédsko, Japonsko a tak dále. Já chci upozornit na to, tady tyhle ty záporné úrokové sazby a nulové úrokové sazby nadělali ve světě obrovskou paseku. To znamená, že třeba i ta břidličná ropa, břidličný plyn a tak dále jsou poměrně velice problematické investice, které se kdysi realizovaly. A ty právě vyžadují ty obrovské vysoké ceny plynu a ropy, protože jinak by se v podstatě, jak se říká, nemohli nikdy zaplatit. Ano? Co si myslíte o převrácené výnosové křivce? Ona totiž ve Spojených státech výnosová křivka se převrátila už z více jak 80%, což tady nebylo od začátku 80. let. Tak já beru tu výnosovou křivku spíš tak nějak, jak bych řekl, jako určitý ukazatel, který je předcházející to, ukazatel? Je to indikátor. Předcházející. Předcházející. Je to indikátor, který o něčem svědčí. Nemyslím si zrovna, že ta výnosová křivka je to nejdůležitější. I když je úplně jasné, že dlouhodobé úvěry by měly být úročeny více než krátkodobé a hlavně dlouhodobé dluhopisy, protože tam je samozřejmě větší rizikovost. Ty spready vlastně jdou jako docela dost hluboko do záporu. Dokonce už i ta základní úroková sazba je vyšší než ono jde totiž o jednu věc. Ty dlouhodobější. Když snižujete úrokové sazby, tak vy vlastně
dá se říct, svým způsobem likvidujete ty dluhopisy, které byly vydány dříve. Protože víceméně ten úrok je ve jmenovateli, když počítáte vnitřní procento, no a tím pádem, když se úrokové sazby sníží, tak se sníží, když se úrokové sazby sníží, řeknu to naopak, když se úrokové sazby zvýší, tak fixně úročené obligace jsou stejně úročený a tím pádem vlastně ten úrok se ve jmenovateli zvýší a tím pádem vnitřní hodnota klesá. Ano? Mm-hmm. Takže já chci upozornit, že teď to zvyšování úrokových sazeb vlastně svým způsobem znehodnocuje ty dluhopisy fixně úročené, kterých je většina, a to postihuje velmi se penzivní fondy a tak dále, a pojišťovny a tak dále. Takže dělá to ještě další dopady. Tak on se de facto ten dluhopisový trh ve Spojených státech zhroutil. Ten dluhopisový trh v posledních měsících. A moc se tomu nevěnoval právě pozor, no, já jsem na to dost často upozorňoval. No tak on se ani tak nezhroutil. No byly umazány zisky za nějakých, já nevím, za více dekádu. Byly umazány zisky, jenom že víte, ono je to tak. Ono, podívejte se třeba na trh kryptoměn, který je třeba s akciemi hodně korelovaný, že ano. Když se na to podíváte, když začne šílenství, tak najednou ty peníze se generují sami od sebe. To znamená, když vám Bitcoin vyleze na 100 násobek ceny, tak automaticky je jasné, že se vlastně majetek lidí, který mají na papíře, ze 100 násobil. Ano? Mm-hmm. A teď vlastně, když to vlastně všechno padá, když padají akcie a tak dále, dluhopisy, padají kryptoměny a tak dále, tak ten majetek vlastně papírově klesá. Mm-hmm. Ale ve skutečnosti to jsou jenom papírky, které jsou netištěné, nebo jsou v pamětích počítače. Takže tam jde o to, jestli Bill Gates je první na světě bohatý, nebo je potom až šestý, nebo a tak dál. Ale to nás obyčejné lidi asi tolik zajímá. Papírové bohatství. No. To nás asi příliš zajímat, příliš nemusí. V souvislosti s tou výnosovou křivkou, ona vlastně, když je teda převrácená z větší části ta výnosová křivka, tak ona implikuje blížící se recesi. Takže si myslíte, že recese je neodvratná, ne kvůli teda výnosové křivce, ale třeba no, myslím, vlastně že, pohledu z jiných, na základě jiných faktorů. Já si myslím, že ta recese přijde na základě právě té deglobalizace. Myslím Spojené státy. Ano, že mezi náma i Spojené státy. Podívejte se na Spojené státy. Takže momentálně tam jsou také velké problémy, jestli si někdo myslí, že Spojené státy fungují naprosto dokonale. Když jste sledovali volby mezi republikány a mezi demokraty, tak je tam plichta, takže si můžou dělat problémy. To je otázka sněmovny reprezentantů a senátu. Druhá věc je, prosím vás, pěkně ta, že tam je migrační problém. Tam prostě statisíce migrantů se z jižní hranice ženou na sever. Ano, to znamená momentálně, já nevím, už v Los Angeles je vyhlášen mimořádný stav, protože tam desetitisíce migrantů spávají na ulicích. San Francisco je na tom podobně, New York je na tom podobně a začíná ten problém zasahovat třeba i Texas a tak dále. To znamená, že ti Američani se taky na to nedívají zase jenom jednoznačně a tak dále. To znamená, tam můžou být velké problémy, které mohou ještě narůst. A já chci upozornit, že vždycky ekonomika funguje tehdy, když existuje harmonie, když funguje neviditelná ruka trhu, když ty podniky spolupracují, když smlouvy se uzavírají a tak dále. A když všechno funguje na základě tedy nabídky a poptávky. A to byla ta doba, kdy v podstatě ten západ překonal ten východ, když jsme měli takzvanou revoluci 89, že? Takže víceméně ten kapitalistický systém se ukázal jako pružnější. A jenomže o tom, jakmile socialismus odpadl, no tak tím pádem oni ten kapitalismus rozkradli, když to tak vezmeme. Takže momentálně mají to, co mají, a to už normální kapitalismus tedy není. Tam je to prostě řízeno, já nevím, politicky tam je to řízeno ekošílenci, ano. Tam je to řízeno lidmi, kteří o ekonomice vůbec nic nevědí, kteří prostě jenom se dostali do různých funkcí, které si chtějí za každou cenu udržet. A tak je to dneska samozřejmě prakticky celosvětově. A toto právě není zrovna nejlepší. Svět by se měl vrátit zase k neviditelné ruce trhu a měl by spolupracovat. A to je právě to, že ta globalizace momentálně není. A jdeme do deglobalizace. A ta deglobalizace může být, jak se říká, provázena i válkami a nátlakem a tak dále a tak dále. Proto já to moc dobře nevidím. Víte, ono, aby bylo jasné, co je to recese. Recese v podstatě znamená, že dva kvartály po sobě technická ekonomika, to je technická recese, že poklesne. Takže do této recese se Spojené státy asi dostanou. Ale já se domnívám, že to nemluvím vyloženě tedy, jak se říká, o recesi. V pravém slova smyslu. Takže si nemyslíte, že to bude něco hlubokého, nebo že se musíme bát něčeho, co bylo třeba v 70. letech? Já si myslím, že hlubokého to být může.
Může to být hluboké, ale závisí to podle mého názoru na mezinárodní situaci. Ono totiž jde o jednu věc, že momentálně Spojeným státům americkým vzniká velký konkurent, což je teda země BRICu. A my víme, že BRIC bylo co? To byla Brazílie, Rusko, Indie, Čína, Jižní Afrika. Jenomže do BRICu se momentálně hlásí, nebo s nimi, jak se říká, sympatizuje asi dalších 12 zemí. A pokud tady tyhle ty země, jako třeba, já nevím, Saudská Arábie, jako třeba Irán, jako třeba Venezuela, jako Egypt, jako a myslím, že Alžírsko a jsou tam ještě další země, tak já si osobně domnívám, že pokud tyto země začnou, jak se říká, používat vlastní měny, začnou mít zvláštní zúčtovací systém a tak dále, tak je to pro Spojené státy velký, velký potenciál ohrožení. Takže osobně se nedomnívám, že nás čekají zrovna příliš klidné doby. A ještě jedna věc je důležitá. Ta globalizace způsobila jednu úžasnou věc, jednu nepředstavitelně zlou věc. A to je to, že když ty velké koncerny začaly v podstatě ovládat světový průmysl, ono se říká, profesor Zelený říkal, jestli jsem někdy četl od něho, že na světě existuje asi 20 super koncernů nadnárodních, těch finančních nadnárodních korporací, které vlastní ty další a tak dále. Víte, ono regulovat je, my sice říkáme něco o regulaci, i to se vůbec nedá. I tam se zakládají tisíce různých SROček, tam se ten majetek převádí, zakládají se různé dceřiné společnosti, které se zase ruší a tak dále, i to už není schopen nikdo vůbec kontrolovat. A co je ovšem výsledkem toho, je, že si ty koncerny dělají prakticky, co chtějí, a další věc je ta, že veškeré zisky jdou do kapes pouze asi zřejmě 3% populace na světě. To znamená, vznikají na jedné straně multimilionáři, na druhé straně se pomalu likviduje střední třída, což je to nejhorší, že střední třída to je inteligence, to je všecko to, co vlastně je pro lidstvo nejdůležitější. No a pak vznikají ještě ti chudáci, kteří to nakonec, jak se říká, odnesou, ale kteří už tam vůbec nehrají žádnou roli. Takže tento vývoj světa já před sebou vidím a myslím si, že ta Amerika tady k tomuto velice silně přispívá. A to nemluvím ještě teď o tom, že se momentálně akorát zbrojí a všichni to platíme. Co je možné očekávat od amerického akciového trhu v následujícím roce a i ve spojitosti teda s kryptoměnami? Víte, já vám to řeknu asi takhle. Budu úplně upřímný. Já jsem kdysi velice investoval do akcí. Je to taky tím, že jsem byl mladý. A když je člověk mladý, tak je odvážnější a já jsem lecos proinvestoval a můžu říct, že jsem tím žil. Žiju tím už asi 25-30 let. Ale druhá věc je ta, že dneska vám mohu říct, že já akcí nemám ani jednu, protože mám strach. Ono, když se na to podíváte, když se podíváte na podnik, máte nejlepší firmu v České republice, máte ČES, no a teď mezi náma, teď vám zastropují zisky, ty zisky jdou někam jinam, vláda si na to dělá úplně jiný nárok, ČES je víceméně svým způsobem podvod. To je státní podnik, který je na burze, který nemá víceméně většinu akcí v rukou soukromníků, většina patří státu, takže podle normálních regulí by tady tyto podniky ani na burze v podstatě obchodování neměly. Říká se tomu free float value. Ano? A já chci upozornit, běžte teď do ČESu, když jim někdo sebere něco. Jak to bude s tím ČESem? Máte jistotu, že ten ČES bude fungovat? ČES je dobrá firma, já to prostě vím. Buďme rádi, že ho máme. Ale otázka, kam jdou ty zisky? Kde, kam jde ten proud? Jak to všechno funguje? To neví dneska skoro nikdo, ale jen ti zasvěcení. Ani o tom radši moc vědět nechci. A druhá věc je tedy ta, takových firm je dneska daleko. No a když se ještě teda vrátíme k tomu americkému akciovému trhu? Když se podívám k americký akciový trh, tak zaprvé. Americký akciový trh si své akcie chrání. Když mi budete investovat do Ameriky, tak musíte podepsat nějaký papír už v České republice, abyste byl transparentní a bude se všeobecně vědět, že ty akcie vy máte. Ano, to je jedna věc. A druhá věc je tedy ta, že ani americký akciový trh, když se podíváte na to zadlužení a tak dále, nikdy nevíte, co bude. Jsou podniky, které mohou zkrachovat. Já si pamatuju krach Parmalatu, krach Wortonu, krach Enronu, krach šesté největší banky Vachovia, krach Lehman Brothers. A u akcí je to vždycky takhle. A najednou přijde obrovský krach,
A třeba Lehman Brothers zkrachovali, protože nebyla politická vůle ho zachránit. Zatímco jiní zachránili, že? Zatímco jiné zachránili. Proto teďka moc nechápu, proč vlastně je, zachránili ostatního. To je otázka, jestli v kongresu zjednali dostatečnou podporu a tak dál. To už jsem to teďka, to není moc vysvětlený, že proč vlastně Lehman Brothers vysvětlený to, vysvětlený to moc není, ano. To jsou prostě víceméně vztahy, které tady existují a do kterých normální akcionář vůbec ani vidět nemůže. Takže otázka je tedy ta, samozřejmě, kdybych šel do nějakých akcí v Americe, tak půjdu do Blue Chips, že do těch modrých žetonů, které jsou v těch největších, nejlepších burzovních indexech, jako je Dow Jones Industrial Average, nebo minimálně aspoň S&P 500, ale ono těch podniků tam je daleko víc. A já ani tyhle ty podniky všechny nemůžu považovat za spolehlivé a navíc se domnívám, že doba je zlá. A s těmi dluhopisy je to momentálně taky problematické. Říká se, že akcie na světě asi 80 bilion za 80 bilionů dolarů. Jsem přednášel před 3 roky na Vyšehradském fóru, před 4 už. Druhá věc je tedy potom další, že dluhopisů je asi kolem 300, 400, možná 500 bilionů, ale potom nezapomeňte, že se existují finanční deriváty. A vy vůbec nevíte, které podniky v těch finančních derivátech lítají. A tam se hovoří ne o bilionech dolarů, ani o stovkách bilionů, tam se hovoří o biliardách, a to beru biliardy v českém vyjádření, ne v americké. To by byly už asi kvadriliardy zřejmě. A teď je ještě o jednu věc. Ty dluhy státu, co jsem vám právě ukazoval, to, jestli se pravda, to jsou čísla, která jsou prověřená a tak dále, oficiální, a vy si musíte uvědomit, že teď jsme se dívali teď, že naše vláda si zaručila za cizí dluh vlastním majetkem českého státu. To znamená, celosvětově ty vlády dělají závazkové úvěry, co znamená, oni se zaručují, to tam není. Deriváty jsou mimo rozvahové, teprve až když něco krachne, tak teprve potom se to dostane do rozvahy. A stačí, když se podívejte se, že krachují dneska velké banky, Švýcarska, Credit Suisse má problémy, Deutsche Bank měla problémy, Deutsche Bank stála na burze kdysi 110 eur a dneska stojí 9 eur. To znamená, když se na to podíváte, to jsou šílené rozdíly. To znamená, dneska vám zkrachnout může... Tak oni pořád řídí trh vlastně dalšími emisemi, ano, že? Dalšími emisemi a tím pádem, jestli si vám to zdá, že to je v pořádku, takže já se bojím do těchto věcí momentálně jít. A když se podíváte na kryptoměny, tak já tvrdím svým studentům pryč odsud. Ano, protože vám mohu ukázat některé úžasné věci tady na kryptoměny. Podívejte se. Tady jsem si ťukl třeba jenom vývoj kryptoměn, ano, 9.11.2022. Podívejte se, jak to vypadá, když vám Solana padá o 44%, když vám Avalanche padá o 19% za den, Polygon o 22% za den. A takovýchto, podívejte se tady, 11.5.21:43, tady vám prosím vás, Solana padá 27%, Terra vám padá 93%, Polygon 24%, Cosmos 23%, Cardano 15%. Do toho to chcete někdo investovat? Takže já dneska, abych řekl pravdu, dneska ještě za bývalé české vlády stálo za to investovat do protiinflačních státních dluhopisů, to už teď tedy vláda zamezila, tyto investice nejsou. Takže já dneska doporučuji svým studentům, aby investovali do fyzického stříbra a fyzického zlata. Spousta lidí mě říká, vy jste podplacený, vy jste placený Golden Gate a tak dále. Nejsem podplacený. Nikdy jsem nebyl placený Golden Gate, vždycky jsem dostal jenom peníze za přednášku několik tisíc, abych měl na benzín, abych dojel a taky jsem tu přednášku třeba chystal víc než půl roku. Ale kdybych já tomuto nevěřil, to, co přednáším, tak to nikdy přednášet nebudu a na to vám můžu dát své čestné slovo. Co si myslíte obecně o komoditách, respektive teďka na následující komodity rok? Jsou velice zajímavá věc. Hlavně ropa, plyn a tak dále. Ano, komodity jsou zajímavá věc, ale co to je komodita? Já se zeptám, jak se normální investor dostane ke komoditám? Normální investor se ke komoditám nedostane. Přes deriváty jedině. No právě. To znamená, vy si asi ve sklepě nedáte 1000 barelů ropy. Vy si asi do sklepa nedáte, já nevím, nějaké ingoty železa nebo ingoty něčeho. Vy si koupíte akorát, co vy máte dvě možnosti. Buď na to jdete přes terminové derivátové instrumenty, to znamená zejména futury, případně opce na futures můžete jít, že jo, to je jedna věc. Ale když máte future, vstoupíte do dlouhé pozice u futureu v mé knize kapitola 7. To znamená jinými slovy, máte finanční instrument v ruce nebo máte
máte reálný instrument, máte finanční instrument, ten future je jenom finanční instrument. A nebo do toho můžete jít přes strukturované produkty, třeba přes nějaké investiční certifikáty, případně přes varanty, knockout certifikáty, contract for difference, ale to jsou všechno také jenom deriváty, které máte, ještě pokročilé deriváty, jak říkají Američané, advanced derivatives. A potom taky přes to můžete jít pomocí fondů, ať už jdete investiční fondy, můžete jít přes podílové fondy, samozřejmě ty nemají právní subjektivitu, přes exchange traded funds, ti nejbohatší jdou přes hedžové fondy a tak dále, ale zase nemáte nikdy v ruce tu komoditu. Máte v ruce pouze papír. To znamená, jediný existují drahé kovy, případně diamanty a tak dále, do kterých můžete v podstatě jít. Diamant je problematicky na odhadování, že na oceňování a tak dále. Bez certifikátu vám nikdo neuzná, že máte diamant. Takže já doporučuji zlaté mince, zlaté slitky a stříbrné mince. A to je to, co já doporučuji. Ano, ale upozorňuji na to. Ono se dneska hovoří mnoho věcí. Ono se dneska hovoří o tom, že nám seberou, jak se říká, měnu, jak se říká, měnu, tedy peníze, které obíhají. Jak se chcete chránit, prosím vás, pěkně před čímkoliv, když nebudete mít peníze? Podívejte se na Kypr, podívejte se na Řecko, jak tam ty žensky stály, čekali, až dostanou 20 eur, jim bankovat laskavě umožní vyplivnout 20 eur, aby měli třeba na sunar pro děcko. A pršelo, a oni stáli ve frontě. To chcete všechno zažít? Takže i toto se může stát a dá se říct, že i v tomto případě ten svět spěje velice špatným směrem. I když jsou to fiat měny, tak jsou to pořád aspoň měny, za který ručí centrální banka, případně vláda. I když jsou kryty dluhem. Ale pořád to ještě pořád měna je. Druhá věc je ta, že jakmile tady ty hotovostní peníze by byly zrušeny, tak už vám skončí svoboda. Bude si kdokoliv s vámi dělat, co chce. Stačí vám zablokovat účet, i když třeba jste nic nevyvedli a vy umřete. Však tady na tyhle ty snahy je právě, ale odpovědí právě krypto, konkrétně jako Bitcoin. Krypto vám na to neodpoví, podívejte se na to. Víte, Bitcoin je možná zvláštní věc, možná ano. Když se podíváte na ty ostatní kryptoměny. Já myslím spíš Bitcoin, ty ostatní kryptoměny, tam je to takový. Dobře, ale mezi náma cokoliv člověk, kdykoliv dokázal vymyslet, tak vždycky dokázal zneužít. A já tvrdím jenom jednu věc, že i ten Bitcoin je určitě zneužitelný. Ano. A otázka je, teď se podívejte na tištění těch kryptoměn. Ano, dívejte se na záruky, jestli se dovoláte, tam už to nedohledáte a tak dále. Můj osobní názor je ten, že ty kryptoměny, respektive Bitcoin, se vytvořily hlavně z jednoho velkého důvodu, aby když Američani začali dělat embargo a zakazovali firmám s někým obchodovat, tak se přes ty kryptoměny, respektive převáděly majetky ze státu do státu, které byly nedohledatelné. Takže ono to může sloužit ještě i k jiným věcem, než jenom tady ke spoření a tady k tomuto. A když se na to podíváte, co je to vlastně, co je to prosím vás Bitcoin dneska, co to je kryptoměna? No tak mezi náma, v San Salvador je to měna, že jo? Nedopadají dobře. V Americe je to nehmotná komodita, což je hodně zajímavý. A víte, co to je v České republice? Teď se držte. Já jsem to hledal hrozně dlouho, protože píšu nějaké články. A můžu vám říct, že to je, prosím vás, pěkně nehmotná, movitá věc, což je naprostá blbost. Ale z právního hlediska to tak prostě je. Ano, dneska z hlediska... To se řeší často, no, že to jako moc nedává. Dneska z hlediska legislativy vůbec nejste schopni zařadit ani psa, nebo ani mouchu. Že moucha je živá a pes dechá, tak to není movitá věc a je to popsáno na čtyřech stranách, co to vlastně je a nikdo neví, co to vlastně je. Takže to je třeba otázka. Právo nemusí na finanční trh vůbec zavázat. Právo je někdy velice problematická věc. Tak dojdeme teda k dalšímu okruhu, a tím je makroekonomický vývoj tady v eurozóně. O tom mluvíte hrozně moc rád, hrozně moc často. O tom mluvím hrozně moc rád, spíš hrozně moc nerád, ale hrozně moc často. Já bych chtěl upozornit zase, že vám ukážu některé hrůzy, které prostě tady jsou. Takže když se na to podíváte, zadlužení těch států té eurozóny jsem vám ukázal. To už jsme se ukazovali, ano. A teď se podíváme, prosím vás, na hlavní úrokové sazby, tady ECB. Banky. To souvisí právě s první otázkou na měnovou politiku Evropské centrální banky. Já chci upozornit na jednu velice významnou věc. Nesmíme zatím v žádném případě zaměřňovat Evropskou unii a eurozónu. Ano? To je velice důležitá věc. Eurozóna je menší. Druhá věc je ta, eurozóna jsou země, které platí eurem. My patříme do Evropské unie, ale pánbůh zaplať, zatím nepatříme do eurozóny. Ano? Já to zdůvodním a
úplně všem to vysvětlím. Podívejte se. Evropská centrální banka má jeden vážný problém oproti Fedu. Evropská centrální banka totiž vlastně řeší problém celé eurozóny, což je více než 20 států. Že jo? Já chci upozornit, ty státy mají rozdílný vývoj. Já už jsem to řešil na Vyšehradském fóru. Soupení hospodářství. Ano, vlastně. Když se Řecko zkrachuje, ano, tak Řecko, když zkrachuje, tak je to sice problém, ale je to problém malý, řešitelný. Kdyby mělo Řecko drachmu, tak prostě devalvuje nebo deprecuje její vlastní měna, to znamená, řekům se všechno zdraží, ale v celém světu se všechno v Řecku zlevní, protože ta měna je dostupná, měna je levná, to znamená, všichni se vrnou na Řecko, no a Řecko si pomůže a Řecko se zachrání. Když Řecko zkrachuje momentálně, což už bylo dvakrát, že ano, tak musí nastoupit ECB a nemůže udělat nic jiného, protože mají euro, tak to euro tam prostě musí nějakým způsobem dostrkat. A to se tam strká většinou tady tu metodou quantitative easing, kterou bych možná třeba jenom pro jistotu vysvětlil, jestli pan inženýr dovolí. Já chci upozornit totiž na to, že když se snižují úrokové sazby, tak se to snižuje buď tedy tištěním peněz, prováděním quantitative easing, anebo snižováním úrokových sazeb. Snižování úrokových sazeb centrální bank jsme už vysvětlili. Tištění peněz v úvozovkách, mám to tam v úvozovkách. Víte, to tištění peněz není, že by se tiskly hotovostní peníze a tak dále. To jsou spíš tedy depozitní peníze. Nejvíc tisknou depozitní peníze obchodní banky, že? Protože obchodní banka... Úvěrování, myslíte? No, ano, když si vezmete úvěr bance, tak ta banka nemá to... Má to vytvořit ze vzduchu. Ona to vytvoří ze vzduchu. Ona je vázaná jenom prostě kapitálovou přiměřeností, což je předpis centrální banky. A potom jde o další věc. Ještě provádí teď momentálně quantitative easing, což je tady tento problém. Podívejte se. Centrální banka má ve vyspělých zemích, v takzvaně vyspělých zemích, zakázáno financovat vládu. To znamená, že jinými slovy, vláda vydá dluhopisy, koupí ho v obchodní banky a centrální banka koupí od nich. Tím, že ta centrální banka víceméně koupí ty obchody od obchodních bank a obchodní banky ty dluhopisy poptávají, a tak tím pádem poptávka po dluhopisech se zvyšuje, a tím výnosnost dluhopisů klesá. Mm-hmm. Že jo? To znamená, když koupíte dluhopis za cenu vyšší, než je nominální hodnota, tak při výnosu do doby splatnosti, když na závěr dostanete na nominální hodnotu, vlastně ten výnos je nižší než ty kuponové platby. Takže tím se to také snižuje. Jenomže teď jde otázka. Centrální banka teď momentálně musela za každou cenu musela začít ty úrokové sazby zvyšovat. Protože kdyby nezvyšila ty úrokové sazby, tak by se prosím vás stalo to, že tím, že Amerika zvyšuje úrokové sazby, no tak by se stalo, že americký dolar by proti euru velice silněl, že? Mm-hmm. Znamená, už byla doba, chvilku, několik dní, kdy to bylo na paritě. Já pamatuju ještě, když bylo 1,5 dolaru za euro, momentálně to skoro 1:1 a kdyby... No už se to od toho vzdálilo, ale bylo to tam nějak... No ale to je pořád vzdáleno za 1,05, takže to vlastně o nic nejde. Ale já chci upozornit, když se podíváte na vývoj úrokové sazby ECB, tak se podívejte, tady je to 4%, to jak ta Amerika měla těch 5,25, tady potom si všimněte, že to šlo ještě dolů celou tu dobu, potom to bylo na nule, dokonce sazba depozitní, za kterou vyplácejí víceméně, kterou úročí centrální banky úvěry obchodních bank, které si banky u ní uloží, byla 4% v záporu, teď už to spravili, ano. Takže bylo několik let? To bylo hodně let, to mám tady. To je vývoj sazby vkladové facility. Jo, od roku 2014. Od roku 2000, ano, a to znamená od roku 2014 to šlo dolů a všimněte si, že to bylo 0,5%. Až teprve teď to spravili a teď je to na 2%. Ale teď je o jednu věc. Jestliže ECB zvedá úrokové sazby, a když se podíváte na to, tak momentálně, když mám novou tabulku, tak Amerika má 4,5 a oni mají 2,5, jenom, víc si zatím nedovolili, ale to znamená, že to podrývá prostě ty jižní státy, které jsou ohroženy. Tomu se dostaneme taky. Takže to dostává záhul Řecko, potom se hroutí Itálie, hroutí se Španělsko, hroutí se Portugalsko, ano,
A jestli se myslíte, že se nehroutí Jarovi pobaltské státy a řada dalších, tak jste na velkém omílu. Když se ještě vrátíme k té měnové politice, myslíte si, že to kvantitativní uvolňování bude mít ještě nějaký dlouhodobější účinek, jen akumulovaný účinek, no, i když už to třeba delší dobu nepoběží? No já to vysvětlím na bilanci. Třeba ty zombie firmy, ano. Protože vlastně centrální banky taky drží aktiva všech nejrůznějších. Já to vysvětlím. Většinou to je totiž tak, podívejte se. Nejprve v normálně řízené a fungující ekonomice se státy taky zadlužují, pochopitelně. Jo? Není na to nic tak úplně zvláštního. Ona totiž, proč je ta inflace cílována zhruba na 2%? Když má stát 2% schodek státního rozpočtu, když je inflace 2%, tak vlastně reálně se to srovná. Že jo? Tak nějak to prostě fungovalo. No, se vědělo, ale víceméně brali to všichni, jako, že to tak funguje. Když se podíváte na vývoj bilance Fedu, proč to tak je? Ano, když se podíváte vývoj na bilance ECB, proč to tak je? Je to jedno z jediného důvodu. Ty dluhy, respektive státní dluhopisy, vládní státní dluhopisy nakupuje kdo? Nejprve to nakupují penzijní fondy. Takže víceméně dá se říct, že penzijní fondy z toho žijou. Potom to nakupují samozřejmě pojišťovny, protože pojišťovny kupují buď nemovitosti nebo bezpečné cenné papíry, což jim dává vlastně, dá se říct, dodatečný výnos, aby nemuseli zase zvedat příliš pojistné smlouvy. A potom to kupují různé dluhopisové fondy a tak dále a tak dále. Takže to je jedna věc, jenomže tady toto selhalo, protože ty státy chrlili těch dluhopisů tolik, těch dlouhodobých obligací, že už to tady tyhle ty firmy nebyly schopny, jak se říká, odkoupit. Tak do toho vstoupila centrální banka, a pomocí toho quantitative easing to začala nakupovat. Takže když se podíváte, takhle to vypadalo ve Spojených státech, vidíte, že to proletělo u té krize 2008, to začalo a teď to vyskočilo v tom roce 2020 zase prudce nahoru. Skoro na 9 bilionů dolarů. Takže je to 9 bilionů dolarů. No a ECB, se to snižuje, ECB to má na 9 bilionů eur a teď tvrdí, že to bude snižovat. V Americe to půjde, aspoň částečně. V Evropě to nepůjde. Kvůli jiným státům. Ano, protože jestliže zvedeme úrokové sazby a nedáme těm jižním státům peníze, tak se ta eurozóna zrovna. Můžeme rovnou přijít na tu otázku, jestli jsou jižní státy eurozóny rizikem pro eurozónu Evropskou unii. Eurozóna nikdy neměla vzniknout. Eurozóna je podvod, ano. A druhá věc je ta podvod, který nemůže nikdy v podstatě fungovat, leda byste zlikvidoval národní státy. To prostě fungovat nemůže. To je proti ekonomickým zákonům. A já chci upozornit právě na to, že držet tady tyhle ty země tímto způsobem, to půjde do určité doby. Já jsem na Vyšehradském fóru přednášel něco o SM, to byl ten evropský stabilizační mechanismus a tak dále. Co s tím je? No určitě ty dluhy tam ještě jsou. Teď vznikají dluhy u centrálních bank. To znamená, ta eurozóna je zadlužena šíleným způsobem. A nejde si uvědomit, to je jenom jedinou věc. Itálie dostane půjčku a Itálie společně s těmi státy, které dostali ty peníze, ještě za to ručej. To je přece naprostý nesmysl. To znamená, aby Evropská centrální banka dělala zvyšování úrokových sazeb, což je restrikce, a zároveň těm jižním státům cpala peníze formou quantitative easing, tak to je expanze. Takže to je otázka asi tak, když vám dá lékař dva léky, jeden na zvýšení tlaku a druhý na snížení tlaku, tak vás akorát zabije. Takže tím pádem já tvrdím, že se eurozóna rozpadne a nerozpadne se tím, že jako ty nějaké státy zkrachují. Rozpadne se tím, že jednou vystoupí Němci a Francouzi, Němci hlavně, kteří řeknou, my už to platit nebudeme. A nehodí se jim tady tato situace, kdy mají vlastně pod kontrolou. A ta situace se jim hodila kdysi fiktivně. Ano, protože kdyby byla marka, tak marka by velice posílila. A oni by měli problém s exportem. Právě. Tím, že ta marka nebyla, že bylo euro, tak tím oni získávali tady úžasnou komparativní výhodu na trhu, na trhu zboží a služeb. Jenomže problém Německa byl v tom, že oni sice všechno prodali velice výhodně, ale ti Italové, Španělé, Francouzi, Portugalci, Řekové jim to neplatili. To znamená, že vznikaly obrovské pohledávky. To znamená, že ty jižní státy jsou šíleným způsobem zadlužený. A to jsem vám ukazoval, že to tak prostě funguje. A dneska se do těch problémů dostává i Francie a tak dále. A další ještě upozorně na takovou to zajímavou věc. Dívejte se, oni ty velké státy všechny utrácejí. Tady se podívejte na aktuální obchodní vývoj obchodní bilance USA. Dokonce tady, myslím, že v březnu Amerika prožrala
110 miliard dolarů za jeden měsíc. Hmm. Teď díky tady těm různým nátlakům s tím plynem a podobně to snížili pod 80. Ano, když se podíváte na pětiletý obchodní vývoj eurozóny, eurozóna byla vždycky kladná, měla vývoj obchodní bilance kladný, už je záporná, co znamená, ta eurozóna začíná pěkně krachovat. Ano, a když se podíváte potom na vývoj státních dluhů eurozóny, no tak se na to podívejte, to tu máte rok 2021, co znamená to vývoj státních dluhů eurozóny v milionech eur, tak to je kolik? Vím, miliony eur, to je 12 bilionů skoro. Ano, takže já a oproti HDP, to sice trošku kleslo, protože proti koronavirové krizi stoupl HDP, ale tento ukazatel je velice pofiderní, protože jakmile přijde teď krize a HDP vám klesne, tak vám tato čísla vyletí prudkým způsobem nahoru. Takže já chci upozornit, že těch zemí eurozóny, dívejte, Německo vypadá takto. Za Merkelové, oni Němci mají disciplínu, snižovali zadluženost oproti HDP. A teď to najednou vyletělo a už jedou. Ano, Francie, koukněte. Podívejte se na Itálii a podívejte se na Španělsko. Toto nejsou dobrá čísla, která vám ukazují. A ještě chci upozornit tady na jednu velice významnou věc. A chci upozornit tady na vývoj bilance obchodní vybraných zemí Evropské unie v miliardách eur. To je v miliardách eur. Podívejte se na to. Tady tu Evropskou unii jsem doplňoval dneska. Ne, všecko už je celý poslední rok v záporu. A pěkném záporu. Všimněte si, že Německo, které mělo 12, 11 bilionů navíc, tak momentálně se blíží k nule. Francie je vyřízená, Itálie je vyřízená, Španělsko je vyřízené. Ještě se drží Holandsko. No, že Holandsku vládnou blázni, ano, aby bylo jasno, moc jim tam prdí krávy, tak zavírají družstva a jestliže tam vládne někdo takový, to, tak ta bílá čísla se brzy změní v červená. Belgie na to dobře není, řeči se na to špatně a já si tady sleduju ještě Poláky, protože Poláci jsou poměrně velcí, ano, a je to přepočítáno na euro, tak jsem si je sem přiřadil. Takže jestli tady někdo vidí nějakou skvětlou budoucnost, tak vidíte, že už to začalo. A to prosím vás pěkně. Jsme teprve na začátku těch problémů a já si ještě nejsem úplně jistý, jestli jsou tam všechny, já nevím, ty korekce, které budou v rámci inflace a podobně dělány. On ten statistický úřad má svou vlastní metodiku a my všichni dobře úplně nerozumíme. A když se jenom podívám tady na Českou republiku, tak se podívejte meziroční vývoj obchodní bilance České republiky a podívejte se, jak vypadáme. Je to šílený. Ano? Takže já chci upozornit, teď běžte do evropských akcí. Ano? My jsme pořád teď ještě v té Evropě. To znamená, osobně říkám, že v podstatě dochází k tomu, dokud nejsme zatím v eurozóně, jsme na tom hodně zle, ale až do ní vstoupíme, já se osobně bojím, že zase někdo ve vládě dostane nějakou úžasnou myšlenku, vlezeme do eurozóny, pak bude platit jenom jediná věc, to, co říkal Juraj Karpiš, který přednášel se mnou v Praze v roce 2016. Juraj Karpiš říkal, eurozóna, to je jako když máte koš zhnilých jablek. Přidáte do euro, přidáte tam další stát, ano, ten přejde na společnou měnu, takže tam nasypete další jablka. Jenomže ta zdravá, tam nevyzdraví ty zhnilý, ale ta zdravá jablka zhnijou společně s tím košem, který už byl zhnilý. Takže tak bychom zhnili i my. Ono už to vlastně de facto teďka, ono to z toho vyplývá, z toho, co jste říkal, ale tady myslím jakože k otázce, proč ne euro, že to z toho vlastně vyplývá, ano, z toho, co jste teďka říkal, ale nějak vyplývá. Stručně, proč vlastně euro ne? No protože mezi náma, se na to teď podívejte, když se podívám na vývoj úrokových sazeb, tak se podívám také na vývoj úrokových sazeb, jak to vypadá víceméně, jak to vypadá u nás, ano? A já chci upozornit, že my pořád hlásíme, že naše centrální banka nic nedělá a co má naše centrální banka dělat a tak dále. Koukněte se. Mám tady čisté tabulky, nádherné tabulky, já si je totiž dělám každý den. Já si aktualizuji, já ráno vstanu a projedu si Trading Economics a z toho vytáhnu tady tohleto. Když se na to podíváte, Japonsko bude zveřejněno dneska. Takže koukněte. Soudobý meziroční vývoj světové inflace, mám to od listopadu loni do listopadu letos. Eurozóna ze 4,9, to rostlo navrch a teď jsme na 10,1. USA, ta není na tom tak zlé, protože měla 6,8, drží se a teď začala maličko klesat. Ale pozor, mají už úrokové sazby, jak jsme ukazovali, 4,5, centrální banka. Čína nic, Japonsko nic, Japonsko je velice zvláštní, to se pak podíváme.
Rusko tady skočilo prudce nahoru, to jak byly zavedeny ty embarga, ale už má inflaci nižší, než máme my, ano. Velká Británie, ta kopíruje spíš Spojené státy, Kanada kopíruje Spojené státy, pak tady máte pro jenom pro ukázku Indii, Jižní Koreu, Brazílii, Švýcarsko. Švýcarsko bylo velice nízko a začalo zvedat úrokové sazby. A potom nejhorší momentálně teda vidíte tu Turecko, takže já chci upozornit, že Turecko má momentálně inflaci 84,4. Takže tady ta inflace, ta vám pak hraje na úrokové sazby. A já jsem si tady ještě udělal další tabulku, toto je světová inflace. A teď, když se podívám na inflaci v Evropě, tak tady mám eurozónu, ano. Eurozóna má momentálně 10%, což je asi o 3% víc než Amerika, že ano. To znamená, podívejte se na Němce. Němci, kteří měli rozpočtový pořádek, jsou na 10%. Francie se ku podivu drží, nevím, co v tom je. Itálie má 11, Španělsko a tak dále, Holandsko má taky hodně, Belgie má hodně, Rakousko má hodně a když se na to podíváte, tak dokonce i Portugalsko a tak dále. Slováci mají 15,4, což je moc. A ještě se podívám na další státy. Ty malé státy, ano, i když mají euro, podívejte se, mají 21-22%, co znamená, není to pravda, že když přejdeme na euro, nebudeme mít inflaci. To není pravda. A dál se říct si tedy ještě otázka, podívejte si, i Švédi mají hodně, Poláci mají hodně, my teď máme 16,2 a Maďaři, Rumuni, Bulhaři taky. A teď jdu na ty úrokové sazby, když se podíváme na ty úrokové sazby, tak tím vidíte, že ta eurozóna se dostala na ty 2,5, USA na 4,5, to jsme si ukázali. Všimněte si, že je strašně zajímavé Japonsko, to drží neustále úrokové sazby pořád pod nulou, všichni přemýšlí, čím to je, jenomže Japonsko nefunguje. Japonsko má zápornou obchodní bilanci. Japonsko vlastně neustále krachuje už od toho roku, ještě před rokem 2000, jak tam začala ta velká krize, která přišla. Japonsko se z toho nevymanilo. Ano, pak tady máte... Oni teďka akorát teda oznámili, že už tu delší část výnosové křivky nebylo. Ano, oni něco udělali, nějaké opatření pro dlouhodobé dluhopisy, tím vyděsili svět. Oni tam vlastně rozšířili rozšířili ten spread. Mm-hmm. Ale otázka je ta, že to nic neřeší. Velká Británie a tak dále, vidíte, že ty sazby mají jak ti Američani. Indie, Polsko má hodně a my teď s těmi 7%. My 7, Maďaři 13 a na toto chci upozornit. I Švýcaři šli nahoru. Takže teď, když se podíváte na Českou republiku, my máme 7% a inflaci máme, teď jak jsem vám ukázal, jestli se nemýlím, 16,2. Tak, teď všichni píšou zvedat, musíme zvednout úrokové sazby. My zvedneme úrokové sazby, zabijeme všechny hypoteční úvěry. Všichni zhroutí. Když zvedneme úrokové sazby, co uděláme? Naše měna tak posílí, že nevyvezeme ani špendlík, jak budeme drazí. Ano, to je další věc. Když zvedneme úrokové sazby, nikdo nebude investovat, podniky nebudou investovat. Proč by investovali, když tohle? Co znamená, teď je u nás nešvar jeden. Ten nešvar je ten, že si všichni půjčují v eurech. A všichni říkají, vidíte, všichni jdou k euru, všichni si půjčují v eurech, ale to už tady bylo. Poláci si půjčovali všichni ve Švýcarsku. A až už Švýcarsko neudrželo tu měnu a muselo ji posílit prudce, tak se všechny domácnosti v Polsku zroutily, protože ten švýcarský frank nebyli schopni zaplatit, protože on aprecioval. Takže toto jsou velké problémy, které tady momentálně jsou. Takže já chci upozornit, ono to hraje na devizové rezervy, ono to hraje na daleko víc dalších faktorů, ale není to tak jednoduchý, zvedneme úrokové sazby, to je blbost. Jestliže máme 7%, tak si myslím, že máme vrchní strop toho, co je normální. A jestli se podíváte, všichni říkají něco o změnách bankovní rady, ano, a tak dále. Takže já chci upozornit, já si myslím, že centrální banka v minulosti to pěkně zvorala. Ano, pěkně to zvorala. Centrální banka nikdy neměla jít na tu nulu v podstatě. U nás máme 3 sazby. Máme nejnižší sazbu diskontní, nad ní máme reposazbu 14-denní a pak máme lombardní sazbu, ta nejvyšší. Ty vylačuje centrální banka. Nevím, proč zrovna reposazba je to hlavní, ano? Ale to není podstatné. Ale já chci upozornit, že máme, že tyto sazby teď máme poměrně vysoké. A já se to jo, ale inflace je pořád mnohem větší. Takže reálná úroková sazba je hluboko v záporu. Já vím, jenomže je to způsobeno těmi energiemi, jak jsem říkal.
Toto je věc vlády. Takže si myslíte, že kdyby Česká národní banka zvyšovala sazby, úrokové sazby, tak to inflaci nesníží vůbec, protože poptávka utažená, inflace je už sražená, takže sražená silně. A mezi námi dneska je inflace na zádech vlády. Vláda tu inflaci způsobuje tím, že v podstatě s energetickou politikou dělá to, co s ňou momentálně dělá, a přesto vlak nejede. To znamená, centrální banka tady toto vyřešit nemůže. Toto je vládní rozhodnutí. Teda přijdeme rovnou k našemu okruhu, vlastně už jsme do něho vstoupili, to je tím je makroekonomický vývoj v tuzemsku. A teda můžeme rozebrat měnovou politiku České národní banky, co si vlastně tady, vy jste to trošku teďka... Měnovou politiku jsem už v podstatě... No, už jste to teďka nasadil, načal, no? Dost. Tak co si myslíte o ty otočce tedy, že ta původní složení bankovní rady byly takové jestřábové a chtěli, ano. Že z toho, co oni říkali, tak ono vyplývalo, že úrokové sazby půjdou do konce roku asi na dvojciferná čísla. Ano, tak to by to... A jakmile vlastně došlo k té obměně, tak se to zastavilo okamžitě. No, já si myslím, že pánbůh zaplatil, se to zastavilo, protože to, co centrální banka udělala, no to byl humus s odpuštěním. Když se podíváte na to, kdyby centrální banka nešla úplně na nulu, anebo začala signalizovat, že bude postupně zvedat úrokové sazby, bylo všechno v pořádku. Já nemám proti těm 7% zase tak velké výhrady, ale mám velké výhrady k tomu, jakým způsobem to udělali. Když oni podrazili spoustu lidí. Spoustu oni to udělali ze dne za den, no? Oni to udělali ze dne za den, protože čekali, že už tam dlouho nebudou. Najednou chtěli vykázat činnost. Můj osobní názor je, že Zamrazilová, kterou tam přišla, je zkušená bankéřka. Frajta osobně znám, myslím, že to je odborník. Ti dva nové, co tam jsou, neznám. Ale můj osobní názor je ten, že ta bankovní rada se chová momentálně docela solidně a já bych ji klacky pod nohy neházel. Problém momentálně s inflací je na bazerech vlády a vláda by to měla říct. Takže si myslíte, že to je na straně toho fiskálu? Aj? Je to na straně fiskálu, naprosto jednoznačně. No, ale ona, ta Česká národní banka, kdyby ty sazby zvyšovala, tak ona by i ten fiskál tlumila. No, ona je otázka, jak by mohla tlumit fiskál, když vám leze na vrch energie. To znamená, jak, když vám jde na vrch energie, je to problém. Já vím, že vláda zhání peníze, kde může. No. Ale aby někdo tvrdil, že bývalá vláda zadlužila tento stát, je úplná pitomost. Podívejte se tady. Toto jsou státní dluhy členských zemí Evropské unie na konci roku 2022 ADP. Mám to z Eurostatu, ano. A když se na to podíváte na konci roku 2020, tak my jsme v podstatě byli kde? My jsme byli tady. To znamená, my jsme měli státní dluh na konci roku v procentech HDP jsme měli tady asi na 40%. Průměr Evropské unie byl víceméně skoro 100%, a když se podíváte Řecko, Itálie, Portugalsko a tak dále. Rok 2020. A když se podíváte na další, je to také z Eurostatu, takže mě nikdo nemusí říkat, že jsem si to někde schválně vytáhl. Te podívejte, státní deficity zemí Evropské unie v roce 2020, když byla tedy pandemie, ano, tak jsme na tom byli úplně stejně, ještě lépe než průměr Evropské unie a natož eurozóny. To znamená, žádné, já neříkám, že se všechno, prosím vás, pěkně, dá si říci, dávalo tam zrovna, kam patří. A já, kdyby byl ministerský předseda tehdy, ano, tak vám úplně řeknu, že bych musel udělat kupu chyb taky. Protože jestliže se stát hroutí, tak vy něco děláte, vy se snažíte pomoci. A netvrdím, že nemůžete někdy na některé lobbystické skupiny naletět. To znamená, nikdy není nic optimální, nikdy není nic dokonalého, ale je vidět, že se vláda snažila a tu republiku nezadlužila. Tady se zadlužili úplně jiné státy, daleko jinak. Já bych ještě chtěl upozornit jednu věc. Víte, mnoho lidí přemýšlelo nad jednou věcí. Jak je možné, že ta inflace tak dlouho nenastala? Pořád od roku 2008 cpou prachy do oběhu, že ano? A furt se cpou peníze do oběhu a tak dále a tak dále. A ta inflace nenastala. To záleží na tom obratu peněz. No? Ano, záleží na tom obratu peněz. Záleží ten pořád klesá soustavně už dlouhodobě. Ano, desítky to znamená to V nám rychlost obratu peněz klesá. Proč? No protože tehda, když ty peníze dostal, já nevím, nějaký miliardář, tak co s tím udělal? No koupil si další dluhopisy, koupil si další akcie. Dělá to roluje. Peníze se tisknou, to znamená, ty peníze byly, jak se říká, vyvedeny ze systému. Jak přišel koronavirus, tak jinými slovy, já to vždycky vysvětluju takhle, takže ať se ví, nebo jak se říká, posluchači neurazí. Ale faktem je, pane inženýre, jsme dva bezdomovci a bydlíme v kontejneru. A dostaneme od prezidenta Trumpa šek na $20,000. Co my uděláme? No my se ožereme. A když se ožereme, co to znamená?
Znamená, že pivovary začnou vyrábět, lihovary začnou vyrábět a tak dále. Hmm. Nastane obrat, daň z obratu, respektive DPHčko, spotřební daně, ano, daň z příjmu a ekonomika se oživí. Zatímco, když budete miliardář, dostanete peníze, tak to strčíte do dluhopisů a zase ty peníze jsou bokem. Takže tím, že se začalo konkrétně pomáhat, takže ty peníze se dostaly tady do toho, že vstoupil ten fyzický objem skutečných ekonomických transakcí, tak se zrychlila, jak se říká, o obrat peněz a tím nastala ta inflace. Víte, ono to přijít muselo. Tady toto bylo jenom odkládání. Ono, když se podíváte na Bernankeho a na jeho peníze z vrtulníku, tak je to vlastně přesně ono. Ano? Hmm. Takže toto je ten problém. Tahle ta etapa skončila, začaly se cpat peníze do oběhu. To ono vlastně tím, že se to dále roluje, ty peníze, tak se to absorbuje, že jo? I ty tady ten příliv, ty likvidity. No, ty, že peníze rolují, tak tím pádem se zvýšila. Zaprvé se tisknou ještě, pořád je quantitative easing, já nevím, co všechno možný. Druhá jde, prosím vás, pěkně tady, že se zvýšila množství peněz, rychlost do oběhu peněz. A tím pádem, se zvýšilo, tak ano, když se zvedne množství peněz v oběhu, tak to máte na nádraží, najednou jede třikrát tolik vlaků, že jo. To znamená, asi se to tam nějak přitíží, že? Mm-hmm. To znamená, toto je v podstatě ono, a toto Fischerova rovnice, to je ta základní Fischerova rovnice, a ta platí věčně a má pravdu. Dokud budou peníze, bude Fischerova rovnice platit. Přicházející recese do tuzemska, myslíte si, že už je tady, nebo teprve nás to čeká? Já se osobně domnívám, že my jsme teď momentálně, zaprvé tvrdím, stalo se mi jedna věc. Přišla za mnou jedna Vietnamka. Ta Vietnamka se mě ptala, kam bych se odstěhoval, kdybych se odsaď měl odstěhovat. A říkám, strašně daleko na východ, až někde na čínskou hranici, nebo jihokorejskou. Ona se na mě podívala, říká, když vy jste Vietnamka, a Vietnam je teď na tom, je také v té zóně, kde se očekává veliký rozvoj. Vietnam se teď rozvíjí. Ona říká, ano, já vám strašně moc děkuji. My odlétáme na jaře. Ona mě v podstatě potvrdila to, že moje teorie je naprosto správná. Dneska momentálně Západ, to je stoka ekonomická. To je korupce, to je likvidace jednoho podniku druhým, to je džungle, politické řízení, měnové války a podobně. Ale prosím vás pěkně, podle mého osobního názoru, momentálně až je do věcí migrace. A momentálně si myslím, že ekonomický vývoj a rozvoj se přesunuje na východ. Ano? A spíš právě otázka Číny, otázka Vietnamu, otázka Jižní Koreje a tam. To znamená, a ještě jedna velice důležitá věc. Když se podíváte tady na tuto moji tabulku, kterou tady zákonitě mám, toto je ono. A toto je, prosím vás pěkně, dá se říci, světové pořadí státu podle obyvatel. Na jedné straně máme světové pořadí podle HDP, tam vedou zatím Spojené státy americké, že na druhé straně místě je potom teda, jak se říká, Čína, pak je eurozóna a tak dále, že eurozóna není stát, že? Druhá věc je ta, je také světové pořadí státu podle obyvatel. Když se díváte na to, že každý 18. člověk na planetě je Číňan a každý 17. je Int, tak toto je strašně důležitá věc. A když vezmu BRIC, tak oba dva tam jsou. To znamená, Čína má 1 miliardu 413 milionů lidí, Indie má... A nejsou to jenom počty lidí, ale je to také otázka síly, je to otázka síly ekonomiky. A mezi náma, můj názor na svět je ten, že budoucnost momentálně zejména vidím v Indii. Indie momentálně roste, Indie tento rok už překoná Velkou Británii, bude mít větší HDP a Indie na rozdíl Velké Británie, která je v problémech, roste. A já se osobně domnívám, že momentálně přechází to těžiště vývoje tedy na Dálný východ. Uhum. Já jsem o tom, prosím, pěkně přesvědčen. Měl jsem jednoho přítele a on měl syna. Ten syn dělal zahraniční obchod. Je to už asi možná 6-7 let. A on mě říkal mě kluk, říká, taťku, jestli si myslíš, že, jak si říká, biznis funguje v Evropě, tak jsi na velikém omylu. Biznis na světě začíná za Uralem. A to řekl už tehdy velice dávno. A když se dneska podíváte na vývoj HDP, když se podíváte na vývoj HDP v jednotlivých zemích, takže podívejte se. Vývoj HDP je tady tenhle ten. To znamená, podradí státu z HDP vyšší než 1 bilion USD, tak Spojené státy vládnou, ale bacha, je to všecko v dolarech. Jo? Kdyby dolar
oslabil, tak ta čísla, která jsou psaná v dolarech, se samozřejmě změní. Ano. Každá statistika má své vlastní nedostatky, každá statistika má problémy, ale každá statistika musí mít nějaký základ a musí na ně... A když se ještě vrátíme teda do toho tuzemská, tak... Ano. Tak očekáváte teda, že ta recese už tady je, nebo přijde teprve? Já se domnívám jenom jedinou věc. Že jsme momentálně v té nejstrašnější situaci, ve které můžeme být. Podívejte se. Takže to teprve teďka přijde? Recese tady... začíná tímto. Ano. Tady máte základ. Ten meziroční vývoj obchodní bilance. Tak, to je další. Takže už dle tohohle bychom mohli konstatovat, můžeme. Že... Další je potom tady toto. Aktuální meziroční vývoj maloobchodních tržeb. Za ten letošek to hodně od klasilo. Dubna už nám to jenom klesá, to je vždycky meziroční, tedy je to oproti tomu stejnému měsíci před rokem. Takže toto už o něčem svědčí. A to ještě tady ta energetická krize zas tak jako příliš významná nebyla. Takže můj osobní názor je teď ten, jsem zvědav, co s tím vláda udělá, protože jestliže tady budou podmínky pro podnikání daleko horší, tak ty firmy, které mohou odejít do jiných zemí, třeba do Německa a tak dále, tak odsud odejdou, tím pádem přestanou platit daně, tím pádem se začne, nebude tady počítat ten jejich HDP. A můj osobní názor je ten, statistika je vždycky potvora, ale v každém případě podle mého názoru si na tu recesi opravdu zaděláváme. A domnívám se, že opatření, která se momentálně udělala, jsou naprosto jednoznačně nedostatečná a myslím si, že je to momentálně věcí vlády, aby s tím něco udělala. Centrální banka s tím udělat už nic v daném okamžiku nemůže. Dobře. Máte ještě něco na závěr? No, na závěr bych chtěl jenom říct asi tolik. Já chci jenom upozornit na to. Já doporučuji svým studentům za prvé investiční zlaté svitky, ty jsou důležité, že nemají DPA, ano, investiční zlaté svitky, nebo investiční zlaté mince. Na zlaté mince bacha, tam můžou být příměsi nějakých jiných kovů a tak dále. Je potřeba se podívat, co kupujete. A potom osobně sázím na investiční stříbrné mince, které hlavně na Philharmoniker a na Maple Leaf. Já říkám jenom jedinou věc. Pokud bychom přešli na euro, tak by nám za chvilku hrozilo, já nevím, jak může vypadat rozpad eurozóny, ale asi tím, že se všichni rozejdou a už nikdo nic nezaplatí. A to euro, které budete mít v bankách, tak o ně přijdete, aspoň tak se domnívám já. A druhá věc je tedy ta, že potom, pokud máte stříbrnou minci, tak s něho půjdete k řezníkovi, aby vám dal kýtu masa. Za toho Philharmonikera tu kýtu masa nebo ten chleba dostanete. Za to euro už tu to nedostanete. A potom ještě jedna věc, to je to, co jsem jako chtěl velice poprosit o jednu věc. Já mám dvě knížky. Oni ty dvě knížky naprosto spolu souvisejí. Ta modrá kniha, ta má 750 stran a je to kniha jak tedy pro, dá se říct, studenty, hlavně magisterské studenty, doktorantské studenty, ale je to také pro certifikační zkoušky obchodníku s cennými papíry a pojišťovny. Ono je to použitelné pro každého, já to používám často, když potřebuji nějak si zopakovat, co se týče derivátu, tak se vždycky do ty knižky psal jsem to 30 dívám. Let, aby bylo jasno, je to moje celoživotní dílo. Tam úplně všechno od makra až po jakýkoliv derivát, o kterých jste ani nevěděli, že existují, tak je tam prostě najdete popsaný. Já sám jsem to kdysi nevěděl, ano, ale jsou to roky studia. A ta červená knižka, kterou máte tady, tak to je výcud z té modré a já chci upozornit, že to má ještě, že si můžete na gradě, na stránkách, na České gradě, stáhnout program na generování cvičených testů, kantoři si můžou stáhnout PowerPoint pro výuku a tak dále a ještě na to mám já na svém kanálu na YouTube vlastně přednášky ke každé kapitole zvlášť, to jsem dělal tehdy v době koronaviru a nechal jsem to tam v celku pro dobrý ohlas. Takže já chci jenom říct jenom jednu věc. Myslím si, že nejdůležitější na tom úplně všem je to, aby lidi rozuměli základní podstatě problému. Aby to finanční vzdělání nebylo pro ně, dá se říct, něco, co se nedá naučit. Já netvrdím, že musíte znát deriváty, já netvrdím, že musíte znát strukturované produkty, já nevím, exchange traded funds, syntetickou replikací a podobně. Hedžové fondy, to je blbost. Ale vy musíte vědět, to základní, co se může stát, když, já nevím, centrální banka změní úrokové sazby. Každý si musí doma tu domácnost řídit sám, musí si ji financovat sám, nikdo vám neporadí. Maximálně vás všichni jenom okradou. Takže já se snažím, abych, jak se říká, zvýšil
co možná nejvíce tu finanční úroveň vzdělání našeho českého národa. A mnohdy, jak se tak dívám, jak se ten národ chová, tak se mně zdá, že vůbec nechápe, co se děje. A mám takový dojem, že to finanční vzdělání spíše upadá. A chci ještě říct jednu věc, že národ nevzdělaných blbců se ovládá daleko lépe než národ vzdělaných lidí. To říkal Paul Samuelson, nositel Nobelovy ceny. On to řekl ovšem kulantně. On řekl, studujte ekonomii a finance jsou součást ekonomie. A studujte to proto, abyste mohli jít k volbám a mohli jste volit ne stranu, ale politický program té strany, o které si myslíte, že ten politický program má správný. A ekonomický program je vždycky jednou z nejvýznamnějších částí politického programu každé strany. A tu stranu potom musíte kontrolovat. To jsem neřekl já, to řekl Paul Samuelson. Mimochodem na spoustu těch témat, které jsme tady vlastně s panem profesorem řešili, tak jsou i na kryptomagazínu, třeba druhý inflace, úrokové sazby, jak fungují, jak vlastně funguje měnová politika centrálních bank nebo kvantitativní uvolňování, tak máme jen na našem webu a to se potom objeví v komentáři určitě pod videem a případně pokud byste to chtěli nějak více dohloubky, tak určitě profesorova knížka Finanční trhy je na tohleto výborná, je tam naprosto všechno, já často z ní aj čerpám, když nevím, tak se prostě podívám, nehledám to na internetu a prostě si otevřu. Děkuji za chválu, jenom bych chtěl říct, že mám svůj vlastní kanál na YouTube, mám tam základní část, to jsou výklad těch jednotlivých knih, jednotlivých kapitol a mám tam playlisty. A to jsou ty moje nejvýznamnější přednášky, které jsem na světě tak kdy v životě měl. Chtěl bych říct, že strašně rád bych se mýlil. Já vím, že teď se na mě budete dívat možná divně, ale já jsem si na investičním webu vydobil velice hrdý titul Český profesor Skáza. To znamená mezi náma a jsem na ten titul hrdý, ale nejhorší je, radši bych se mýlil, že bohužel jsem se zatím ještě nespletl. A myslím si, že ani nehrozí, že bych se to, co jsem teď odpřednášel, že by se v nejbližších 10-15 letech by se nestalo. Obávám se, že tomu tak bude. Tak jo, my jsme teda ve finále. Určitě dávejte lajky tomuhle tomu videu. Případně pokud budete mít nějaký komentář nebo budete mít něco na srdci, tak určitě do komentářů můžete. Případně dávejte určitě odběr kanálu Kryptomagazínu. A pokud byste se chtěli stát třeba našimi patrony, tak v popisku videa je link na náš patronový účet. A případně můžete sledovat i pana profesora na YouTube. Můžete si ho tam najít. Takže pane inženýr, já děkuji za možnost dneska vystoupit. Vzal jsem to vážně. Vám přeju hodně úspěchu a snad někdy. Naschledanou. Mějte se.